Čau, dnes lidi, tady je to, no, já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dnes tady máme opět další předměty zadarmo a tím pádem nový event. Máme tady Spotify event a můžeme tam dostat tyhle ty krásný dva předměty zadarmo. Tohle to je na rameno a tohle ten krásný baťůžek na záda. Jediné, co budete muset udělat, je jít do této hry. Odkaz na tu samotnou hru budete mít dole v popisku a tam si povíme, co dál. Jdeme na to. Paráda lidi, hra se nám načítá Spotify, yes, tak paráda, jsme ve hře, tady je pana Tnočku, ale okej, no jak si můžete všimnout, máme tady nějakou zelenou šipku, takže musíme splnit nějaký tutoriálek a o co půjde, aby jsme dostali ty dva předměty, o který nám jde. Musíme pozbírat takovýhle 20 notiček a pak jakoby zahrát dvě písničky na takový jakoby klávesy a dostaneme druhý předmět. OK, takže já si tady vezmu první notičku, která byla hnedka tady připravená a máme jich kolektnout 20, aby jsme dostali ten první předmět, jak jsme si řekli. Tady máme hnedka v tutoriálku druhou, musíme to tady projít, tohleto kompletně celý, tak uvidíme, kam nás to dovede. Tak jo lidi, nejdřív si projděte tutoriálem, tam najdete zhruba nějaký dvě nebo tři notičky, které se nám do další hry budou hodit. Ale my si jdeme teďka pro ten jednodušší a rychlejší předmět, takže tady znova jumpneme dolů. Tady jsme se sbírali jednu notičku, kterou už nepotřebujeme, pokud si pamatujete cestu, tak to bylo tady tudy, potřebujeme se dostat jakoby do té jeskyně, kde jsme to rozbíjeli, aby jsme se mohli dostat dovnitř, ono je to tady zase zadělaný, koukám, tak to rozbijeme, tak OK. A potřebujeme tady zmáčknout všechny tyhle ty notičky, co jsou tady, tak všechny čudlíky prostě zmáčkněte, paráda, a teď nám tady vyskočí tenhle ten badge, ten prodesor, takže to máme a můžeme jít na další jakoby klávesový station, který je hnedka takhle u toho jakoby pódia, tady je ta šipka, rovnou se tady vezmeme další notičku, no a tady potřebujeme zaskákat, dokud nám nevyskočí beč. Jakkoliv nám ten beč vyskočí, tak budeme mít první předmět u sebe, no a pak zbývá už najít jenom 20 notiček. OK, máme tady beč, dokonce dostali jsme i další, ale předmět je u nás. No a teďka potřebujete najít všech 20 notiček, které se skovávají různě po mapě. Tak jo lidi, já to tady nějak urychlím, až budu mít poslední 20. notičku, tak se vám přihlásím, abyste viděli, jak se ten badge dostává. Uí! No a tady bychom měli mít poslední notičku na tomhletom mega slajdu, která se tady skovává. OK, vzali jsme to, vyskočil nám i beč a máme oba dva předměty, pro který jsme si přišli do této hry u sebe. Tak jo lidi, to by bylo všechno pro tohleto videíčko. Já budu rád, pokud mě neodebírat, když tam hodíte odběr. No a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně. Ahoj.